A poslední příspěvek o koních, který vám řeknu, je ten, že prostě zkrátka jako jakékoliv zvíře dodá nám dobrou náladu, užijeme si s nimi neuvěřitelné zážitky. Já jsem se takhle starala sestřence o koně nějaký čas. A je to nádhera, když přicházíte ráno ke stáji a on už vás pozná, už jenom podle chůze a řechtá na vás na pozdrav. A já jsem se vždycky Polinu, to se jmenovala tak byla, vzala jen tak jako na vodítko a protože byla zlatá, nebo je ještě pořád, tak jsme si vyšli na louku, já jsem měla ještě svýho pejska sebou a vedla jsem jí, anebo jsem se na ní nasedla, jen tak bez sedla a bylo to senzační. A pak jsme jedno léto jsme trávili v takovém údolí, kde byl potok a protože Polina je těžký pohodář, tak bylo vedro, takže ona si vlezla do toho potoka, tam si lehla a ležela v té studené vodě a okusovala břehy okolo a kolem můj pejsek poskakoval nadšený, že se s ním někdo koupe. Zkrátka idylka fakt jak z nějakého filmu. Takže já vám přeju, ať vaši miláčkové, ať už čtyřnohý, dvounohý, ať už máte kanárky nebo pejsky, kočičky, koně, kohokoliv, ať si s nima užijete co nejvíc krásných momentů a buďte na sebe navzájem hodní a hlavně se opatrujte. Teďka už máme 13 hodin 51 minut, což znamená, že neděle, pestrá neděle už končí. Já se s vámi loučím pro dnešek, užijte si překrásný zbytek tohohle dne, co možná nejvíc podle své chuti, odměňte se něčím hezkým, neděle od slova nic nedělat, takže hezky odpočívejte a mějte se prostě bájově. A taky samozřejmě laďte M-rádiom, protože my i nadále vám budeme senzačně hrát. Teďka Celia Cruz a já se loučím. Čau.